Veselý den, milí diváci. Dovolte, abych s radostí přivítala ve studiu Sandru a Richarda Pogodovi, dcera a tatínek. Dobrý den, buďte u nás vítáni. My tak též přejeme. Dobrý den. Ahoj, jste Alžbětko, úžasní herci a spisovatele. No, tím herci bych u mě ubral. Jak to? No, mě říkal bývalý ministr kultury, bohužel už nežijící Pavel Dostál, když se mnou dělal divadlo, říkal: Richarde, když dostaneš sebe menší text i větu holou, vždycky se drž piana. Jak se ho pustíš, tak je to průšvih. Takže takový jsem já herec, ne herec. Ale musím přiznat, že jsem v 95. roce, když zhořelo divadlo v Šumperku a neměl mi nic, tak si půjčili piano a udělali jsme Jonáša Tingle Tangle, kde já jsem hrál samozřejmě roli Šlitra. A všichni, a říkal mi režisér, říkal: hlavně nenapodobuj Šlitra. Ty jsi blbej sám od sebe, ty můžeš dělat jenom sebe a to úplně bude stačit. A hraj písničky. Takhle je to se mnou jako s hercem. Ne, vy jste oba dva výborní herci. Jste z Olomouce, že? Pocházíte z Olomouce. Ano. Nádherné město, krásný kraj. Jo, moc je krásná. Tak my jsme, oba dva jsme narozeni vlastně v Olmiku s tím, že tatínek je ze 4 dětí, já jsem ze 2 dětí. No. Máš ještě sestru, viď? Já mám sestru o 4 roky starší a můj tatínek měl, byl vlastně prvorozený, táta byl prvorozený. Já jsem byl prvorozený. Táta byl prvorozený, takže on nesl to, tu vlajku toho rodu. No. A pak měl sestru Helenku, potom bratra a potom ještě jednu sestru, která přišla, takový Benjamínek, jako už jenom pro povyražení. A protože jsem byl prvorozený, tak jsem dostal rodové jméno po větví maminčině, kde pradědeček byl velice známý a vysoký úředník ještě v době Františka Josefa I. Jmenoval se Richard. A moje babička si vzala důstojníka hned někdy v 19. nebo 20. roce, který jen co skončila válka, přešel do československé armády a taky se jmenoval Richard. Takže já jsem v pokračování rodu třetí. A vy jste první herec v celém rodě? No, herec. Můj tatínek hrál na violu a výborně uměl recitovat, ale především rozuměl poezii. Takže se stýkal se současnými básníky a někteří i ze slavných lidí, včetně Haničky Maciuchové, byli jeden čas, třeba i krátký, v divadle poezie, dneska bychom tomu tak řekli, to byl recitační soubor, který se jmenoval Štafeta. A tehdejší současní básníci si považovali, když Rudolf Pogoda, můj otec, udělal nějaké představení, včetně třeba toho, že recitovali současného Kainara. A Kainar mi poprvé nasadil brouka do hlavy, to mi bylo 9 nebo 10, a já jsem ohrnoval samozřejmě nos nad poezií, protože poezie. A zahrál mi 2-3 americké písničky z jeho texty u nás v pokoji, protože objevil vedle tatínka kytaru. Sam Kainar. Jo, a od té doby jsem věděl, že tohle bych chtěl taky dělat. A 3-4 roky na to jsem slyšel v rádiu zpívat píseň Meky Messer a dozvěděl jsem se, že existuje nějaký Jiří Suchý. A pak už to jelo, ale to bych vůbec nepustil dceru ke slovu. Tam to všecko začalo. No, ale spousta vlastně tady těch příběhů, co táta vypráví, tak jsou právě krásně zpracovaný do povídek, které jsme dali do těch našich knížek. Já se přiznám, já jsem si, jak jsme měli první rozhovor, já jsem si potom hned přečetla, já jsem se tak nasmála. Hned jsem jí půjčila naší mamince, no ta se smála non-stop. A ještě, když jsme si volali, tak říkal, no to je taková legrace, teda my dva jste fakt excelentní. Maminka byla fantastická, maminku, když jsem telefonovala, tak mi říkala, Alžbětka měla strašně špatný prosinec, měla to hrozně těžký, pak vzala do ruky vaši knížku a začala se smát a náhodou úplně se jí proměnila nálada. Víš, jak nám to udělalo radost? My jsme to fakt psali s tím, že my jsme si vzpomínali, že ty historky se všechny staly. My jsme si vždycky vzpomněli na tu historku, když jsme to psali, tak jsme u toho měli záchvaty smíchu. A já jsem říkala tátovi, říkám, já bych si tak přála, aby se tohle dělo čtenářům. Mně fakt o nic jiného nejde, ale o to, aby normálně vyprskli nahlas smíchy a pořádně se smáli. A je pravda, že lidi mi píšou úžasné věci, že fakt ta knížka takhle funguje, tak jsem z toho nadšená. No. Já totiž, když jsem to nezažil, třeba aspoň část té povídky nebo té anekdoty, která se pak rozvede do té povídky, tak to prostě bych nedokázal napsat o tom, co jsem sám
jo, neudělá, že jsem třeba utrh digestos a zlikvidoval. No to je taková legrace, já jsem se takhle, to je luxusní povídka. Ale ty povídky, aby byla pravda řečena, ty jsem vlastně napsal si jenom jako takové povídání do Českého rozhlasu v Ostravě a v Brně v 90. letech. To byla nádherná doba. Říkali, Richarde, hrej si, co chceš, povídej, co chceš, ale musíš mít sledovanost. Takže v Ostravě, když zaslechli první písničku Ray Charlese, jo, nebo Stevieho Wondera, řekali, teď bude pogoda. A taky, že byl. A dělal jsem to 4 roky, obostranné spokojenosti, až přišla moderní technika, že písničku bude vybírat nějaký robot. Zasalutoval jsem a odešel jsem, ale ty náčrty těch povídek vlastně tam zůstaly. A dokonce, když jsem v té době jezdil jako pianista s Horníčkem, on taky jezdil i s jinými pozady, a jednou na Českém rozhlase Ostrava mě slyšel, tak si mě zavolal a říkal, Richarde, není to špatný, ale krátit a zase krátit. Takovou mi dala radu. Takže mám toho nejskvělejšího učitele, jakého jsem mohl mít. Ale opravdu, co jsem nezažil, prostě mě, já to nedovedu ani rozvíst. A jaké to bylo s Horníčkem? Kolik jste jezdili spolu? On byl taky 13 let? Humorista úžasný, no, podívejte se, Horníčka jsem poznal, poprvé jsem ho viděl na jevišti v Olomouci v 62. roce, když dělal Tvrďák. A seděli jsme s Pavlem Dostálem samozřejmě vyvolené zadarmo v orchestřišti, takže 2 představení po sobě jsme viděli, odpolední a večerní. To hrali s Milošem Kopeckým, ano. Tvrďák. No, to bylo slavný. No, a když jsme přišli domů, já jsem měl pocit, že mám krk asi o 5 cm delší. A pak se Pavel stal programovým náměstkem Parku kultury v Olomouci a vybíral programy. Čili okamžitě se seznámil se všemi zpěváky, s lidmi se Semaforu i s Horníčkem a zval je do Olomouce. A tam jsem poprvé viděl Horníčka mimo jeviště, to bylo někdy v 67. roce, kdy se Pavel Dostál ženil a já jsem přestal být svědek a jedním ze svědků právě byl Miroslav Horníček, který se čerstvě vrátil z Montrealu, ověnčen aureolou kinoautomatu a začal chodit čím dál tím víc častěji do Olomouce, na univerzitu, na uměnovědu a pak do divadla hudby, který mezi tím založil můj tatínek. A najednou jsem cítil, že ten člověk je moje krevní skupina. A jednou za mnou přišel a říkal, hele, my jsme hráli začátkem 60. let ten Tvrďák a ta muzika se ztratila. Tady máš texty, napiš pár písniček. No a tak jsem mi napsal a nikdy se ten Tvrďák už potom nehrál, ale ty písničky k němu jsou napsány a hrajeme a zpíváme je se Sandrou někdy i mimo. No a pak přišel rok 87 a hrál v Ostravě své Hovory H, kde povídal o Voskovci a Verichovi a protože už byl starý pán, už jsem mu, jako už tady byla 70 na krku, tak mezitodicky po 20 minutách hráli písničky Jaroslava Ješka, ty původní nahrávky. On seděl vzadu a inhaloval. A jeden mu říkal, ty prosím tě, a umíš ten klobouk, jak jsou, já jsem to zahrál. A byla u toho paní Běla, jeho žena, která rozhodovala o všem, říkala, berem ho. A Horníček řekl, berem. A od té doby jsme začali jezdit. Měl hodně programů i jiných s jinými lidmi, ale když dělal Voskovce a Vericha, tak bez pogody už to dělat nechtěl. A když uvážíte, že jsme dělali představení tak 10-15 za rok, jo? Vždycky třeba na týden jsme jeli, jo? Takže jsme nehráli jako nějaký lidi třeba 100 představení, toho měl s jinýma. No ale když jsem to dělal 12-13 let, krát 10, opravdu jsem s ním strávil krásný, nádherný časy. Brzo zjistil, že se mnou dá povídat, že nemusím jenom zahrát a pak tiše mlčet, že nejsem jenom zpívající klavirista. A protože jsem dělal korektora a člověka, který pracuje s jazykem v tiskárnách, tak si začal vymýšlet, co já na co. A najednou na mě vyrazil s něčím a já jsem si vzpomněl, že třeba Miroslave, znáš větu, kde je 3x po sobě ti? A on řekl, ne, uři ti tiká budík. A on se ohromně bavil a řekl, a znáš větu, Richard, ve které je 6x nebo 7x o molotovovo hovno. A lidi spadli ze židly a pak jsme zase hráli písničky a povídali o Voskovci a Verichovi. Říkala, to je přesně Verichův humor. A Vericha, já to tvrdím taky, že nejkrásnější pocit je, když se to publikum zmítá jako bouři, bárky a skoro se už potápí. Protože
dokud někdo nespadne ze židle, nebylo to dobré představení. A párkrát jsem to opravdu s Miroslavem Horníčkem zažil. Většinou ty, co seděli na přístavcích na boku, tak řovali, rozhazovali rukama a spadli. A Horníček pak říkal, dnes to bylo dobré představení. Všichni padali ze židle. Ano. To musel být krásný časy. Miroslav byl výborný, úžasný člověk. S velkým slovním humorem a s takovou elegancí a lehkostí, jak to všechno dával, tak to byla ohromná inspirace. A je fakt, že Běla s Mirkem, v momentě, kdy začali tátovi tykat, tak bylo jasný, že je přijat do rodiny, a v momentě, kdy Běla začala tátu peskovat stejně jako Mirka, tak bylo jasný, že... Já už jsem přestal být hostem, takže když jsem přijel do Hradešínské ulici na Vinohradech, k ním do bytu, tak už jsem do své pantofle, musel jsem se přezout a takhle a různě. A Běla říkala, jako já musím být umýt nádobí, a Miroslav říkala, ať to udělá Richard, že je člen rodiny, a takovéhle fóry. Ale dnes mám krásnou historku, která se třeba ještě může zopakovat. Když Miroslav odešel a Běla těsně před ním a neměli následovníky, tak se vlastně ten dům prodal. Ne, protože jejich jediný syn zemřel, když mu bylo 23. Tak zůstal po nich ten byt s tou knihovnou. Našli se dva výborní lidi, kteří to nezneužili, koupili to. Takže tam jsou třeba vydání Halase, Seiferta, podepsaný Miroslavovi. A někdy jedou, třeba viděl jsem to v Litomyšli a ještě v dalším zámku, postaví knihovnu a pokoj Miroslava Horníčka opravdu, jak vypadal, a většinou mi zavolají, jestli je to tak, jak to já pamatuju. A hlavně jsem si hlídal po obědě, když mistr šel spát, že? Tak já jsem vždycky měl hodinu a půl čas. Když jsem byl ještě úplně mladý, bylo mi kolem ty 40, tak jsem se šel podívat do Prahy a to. Přijel jsem a jeli jsme na představení. Ale později jsem zjistil, proč bych se taky neprospal. A tak jsem lehl na to sofá, co tam bylo. Paní Běla přes mě hodila plejt. A já jsem opravdu na hodinu usnul a bylo by nádherně. A když byla ta výstava toho bytu a toho nábytku Mirka Horníčka, tak jsem to někde řekl, jak jsem to já prožíval v tom roce 91, 93 a tak. A přijeli z Pardubic nebo z Hradce Králové a vyfotili mě na tom kanapi, já jsem si tak lehl, jak to bylo, a ono to vyšlo na první stránce Mladé fronty Dnes. A jsem, to je přílohy takové, ale pozor, přes celou stránku. Jo? Takže teď všichni vědí, že to kanape, nebo to sofa takový krásný, že je vlastně tak trochu moje. Chceš mi říct, že když se konečně objevil v novinách, tak se tam válíš na kanapu. Ano, to je klasika. To bylo moc hezký, protože opravdu, aniž bych to nějak o to usiloval, jsem se stal člen rodiny. A takže jsme jezdili do Kytlice v létě napřed sám a pak dokonce i s ženou tam se tam podívat. Tam měl Miroslav chalupu, že v Kytlici, no. To bylo jeho jako oblíbené místo. A bylo to moc hezký. No. A když psal knížku Saze na hrušce o svým mládí v Plzni, kde byla ta škodovka, takže na všem byly trošku saze, tak říkal, Ryšo, mě to dneska nepíše, seděl, on nikdy neměl počítač, to odmítal. Psal to na ty Remingtonce a říkal, Richarde, udělej mi šumění moře, třeba mě něco napadne. Tak já jsem 3 metry od něho byl bazén, ale takový ten dnes všelkým vytápěním a skrytem. Ne, to bylo normálně čtvercová taková nádrž, do které přitýkal potůček a taky odtýkal. Takže já jsem si tam sedl, vrazil jsem nohy po kolena do vody a šmílal jsem s něma a dělal jsem vlnobití. To je krásný. A on říkal, je tady nápad, přestaň se ptát. Mistr mohl tvořit. Takže je škoda, on mě říkal, já tě tam uvedu jako spoluautora, který šplouchal, a pak na to zapomněl. Ne, moc hezký chvíle jsme spolu zažili. A že tak dlouho povídám, aby se dostala Sandra ke slovu, už poslední. Už pak, když měl přes 80, teda přes 70 a táhlo mu na 80, tak dělal daleko víc koláže než předtím. On se tím ohromně bavil a uklidňoval. Dělal nádherný koláže, dokonce je to podle mě tak 2 roky zpátky v galerii ve Smečkách. Myslím, že to tak 2 roky. V galerii ve Smečkách byla výstava Mirkových koláží, moc pěkná. A on, málo kdo to ví. A on měl takový pitličky, jako takový složky, do kterých měl třeba měli tváře, zvířata,
tady hadí, mrakodrapy. A já jsem mu nosil různý starý časopisy, protože jsem to měl přístup, a on si vždycky ukazoval, a já jsem mu to vystřihoval, protože on by se střih. Ale pravda je, že tu tvůrčí práci, že vzal lepidlo ze zadu, to namastil a skládal to. Dvakrát jsem toho byl účasten. Většinou to dělal sám, že já jsem mu to nastříhal dopředu opravdu a pak si vybíral. A pak mě dal... jste spoluautorku jeho koláží. No, spoluautor, on si to pak vybíral sám, ale měl ode mě ten materiál nachystaný. Mě to bavilo, jo. Jako. No. A vím, že když některé ty koláže zabrali, tak on mě jich třeba dal 10 a říkal, hele, budou volat z různých organizací, sociálně potřebných a podobně, postižených dětí a tak. Když zavolají a budou vědět, ty hned poznáš, že si o mě vědí všechno a tak, protože jsme domluveni, tak jim tu jednu koláž dej. A jedna se mi zdražila za 12 000, druhá za 8. No, to je super. A tak já jsem furt rozdával a jsem říkal, ty Miroslave, ale ty jsi mě slíbil 2-3 koláže za to, že... Říkal, no tak až přijdou další a žádná další nepřišla, tak jsem zachránil jednu jedinou. A když už byl Miroslav v tom divadelním nebi, zase mi někdo volal, já jsem říkal, nezlobte se na mě, to poslední. Tak jsem šel do nějakého reprostřediska a nechal jsem udělat opravdu za drahý peníze krásnou kopii, že nerozeznáte ten originál od té kopie. A tu jsme dali, a i ta se vydražila za 5 000. No, no. Ne, v tomhle je to super, je pravda, že třeba já dělám taky koláže a to jsem nevěděla, mám úplně stejný model. Já mám prostě složky udělané a v jedněch mám nastříhaný třeba jenom lidský oči. Jo, z různé velikosti, různé barvy. Některým mám složku a tam mám zase jenom zvířata nastříhaný. A přesně, že když děláš ty koláže, tak si to hezky vytáhneš a slepuješ to. A taky už jsem na několik, na různý charity posílala právě koláž, která se potom vydražila. Takže v tomhle to, na tohle je to úplně perfektní. No bez no, no, no. A on si říkal, mě už se do toho někdy ani nechce. Ale když slyším, kolika dětem se ti mohlo pomoci, nebo postiženým a takhle různě, tak já zase do toho jdu, ale bavilo ho to, bavilo ho to. Byly krásný ty okola, že? Protože když jsme byli v Prostějově hrát, v tom nádherném secesním divadle, co tam mají, tak tam byla kavárna veliká a tam byl jídelní lístek a tam bylo kafe, tehdy byla cena kafe třeba 20 korun, oběd 70 korun a pak najednou muž s deštníkem 800. No. Říkali, to je nějaký noblý jídlo. Ne, to tady visí na zdi. Jo, to bylo, ty hospodě udělali jeho koláže tam. No a ta parta lidí, co má ten jeho byt vlastně složený ve skladu a občas s ním jezdí, tak má asi 20 koláží a mají asi 40 vydání horničkových knížek. Mm-hmm. Takže je to krásný, že on nastaví ty stojany a vidíte první vydání dobře utajených houslí a pak třeba 6. nebo 7. nebo... A je to, a já, když se tam vždycky jdu podívat, jsem vždycky zvaný jako jeho takovej fámulus, který mu pomáhal, tak mě to vždycky dojme a vrátí se mi ty krásné okamžiky, kdy jsme spolu dělali. Protože my jsme spolu začali dělat už v roce 87, kdy já jsem měl Černý Škralov a pozor, on taky. U komunistů, jo? No ano, no, byly okresy, taky... třeba na severu Liberec a Trutnov a tam, kde nesměl hrát, že nějaká soudružka si... A co jste provedl? Protože dělal chytrý humor. Místo slova, jim to vadilo, no, jasně. A dělal s tím verichem, Bůh ví, jak to všechno bylo pro jistotu. Jo, jo. Takže jsme věděli, kam můžeme nebo nemusíme. A ono se na to dneska zapomíná, všichni si myslí, že Miroslav Horníček, takováhle legenda. Ne, on fakt jako měl místa, kam prostě nemohli jezdit, kde měl zákaz. A taky vydávat třeba tu fotografickou knížku o těch sochách, on nádherně fotil i se svým synem, tak tak dlouho nesměla vyjít. Až pak Miroslav, nevím, jestli to vůbec bude lidi zajímat, prostě si našel nějaký lidi, že věděl, že já jsem od tiskařů a odsazečů, v Praze u nějaký tiskárny, brigádu socialistické práce a zanesl jim ty fotky a říkal, oni mi tvrdí, že na to není papír. A soudruzi řekli, sazeči a tiskaři a knihaři řekli, pane Horničku, o to se nestarejte. Papír bude, teď jde jenom o to, aby ten, kdo vám řekl, že papír není, řekl, že jinak to nevadí. A vyšla knížka, která se prodávala po 10 000, která je nádherná. Taky to můžeme tiše závidět, no, ano, 10 000, co tam ještě nejsme. No, počkejte po dnešním rozhovoru, to určitě se bude prodávat velký. A když jel do Vídně a vrátil se, jo, tak se našel ještě před revolucí jeden novinář, který říkal, pane Horníčku,
A co jste řekl ve Vídni jinak, než byste řekl tady v Praze? Jako chtěla by... A on řekl, je to jednoduché. Tady řeknu dobrý večer a ve Vídni jsem řekl guten Abend. Tedy ale typický, to byl horníček. No určitě, ale prosím vás, teď povídejte, co se u vás doma odehrávalo, protože když jsem četla vaši knížku, tak já jsem se tak nasmála a říkala jsem si, doma musela být taková pogoda a tak tolik humoru. Musím tě, první ti musím poděkovat, protože po našem rozhovoru minulým píše mi spousta lidí, že vidělo cesty k sobě, jak je to nakoplo, jak jim to pomohlo. Spousta si napsalo o kontakt na terapii s Ibogo a už mi psali, že byli na terapii, jak jsou moc vděční. Takže ti děkuju, že krásný rozhovor. Nemluví o tom, že mi volali z nakladatelství, když vyjel rozhovor ven, volali z nakladatelství a říkali, kde jsi ty dávala rozhovor? A říkám, na TV cesty k sobě. A oni, tak to bude ono. Říkám, co se stalo? Strašně se zvedla prodejnost knížky. A asi 3 týdny na to mi začali psát čtenáři, jo, knížky, a už se fotili s knížkou a psali, moc vám děkujeme, fantasticky se u toho tady bavíme, řežu se, no, nemusím říct, že fakt ti děkuju, protože píšou to, co prostě jsme chtěli, aby se u toho lidi smáli nahlas u té knížky, aby si takzvaně to nemohli pomoct. To se nedá jinak potichu se smát u vaší knížky. A to sedí, a když mi psala tvoje maminka, tak ona mi teda volala, tak mi to říkala. No. Říkala, Betka ten prosinec měla těžký, ale pak otevřela tu knížku a začala se smát a už to bylo dobrý a měla nádhernou náladu, tak musíme domluvit ještě rozhovor prostě, aby se to k lidem dostalo. Ne, protože je pravda, že já třeba mám ráda knížky, které mě dokážou nahlas rozesmát. Ano. Ale ono jich moc není. Není fakt. Jo? Něco, co opravdu vyprskneš a nemůžeš, a ty se chceš ohlížet, abys nedělal ostudu, že jo, kdo tě pozoruje, prostě. Tak takových je strašně málo. No. A mně se líbí, že se to kombinovalo, vždycky si napsala jednu příhodu, ty pak taky, ne, to tak jste se střídali. To si poskládali, ale jak by to bylo nejlepší. Ale úplně dokonalý, že máte každý svůj humor. Tak, ano, tak. To poznáte. Já že? Užívám třeba přechodníky a tu češtinu z 50. let. Nádhernou, co si budeme vykládat, táta tu knihu jako dost pozvednul, jo, to prostě. Ale mně se to právě líbí, že je dvougenerační. Ano. Tata nádherně popisuje právě to dorůstání 40. 50. prostě leta s těma dětskýma očima popsaný ty nádherný, že jo, poválečný prostě historky a tohle. A právě se mi líbí, že má jinou češtinu než já a pak se to prostřídne a zase píšu já o něčem moderním a táta zase úplně v dětství. To se to vzpomíná, když třeba v tom roce 52, kdy umřel Stalin a týden na to Gottwald. To byla velká oslava. No ne, protože měl jako notorik úplně zničenou aortu a letěl do Moskvy a naspět, tak na to umřel. A jenom o rok starší kamarád ve vyšší třídě, jménem Pavel Dostál, který nemohl tušit, že se jednou stane ministrem kultury, říkal, ty vole, už oběma kape na karbit. A já jsem šel do první třídy, byl jsem na to Stalinovi i Gottwaldovi kape na karbit. No, průser, jinak se to nazvat nedá, protože můj tatínek byl inspektor kultury, jo, komunista, takový ten, a tatínek Pavla, to byl tvrdý stalinista, s kterým se Pavel nikdy ani na smrtelný posteli s tom neschodl. On ho považoval prostě za všiváka, že se dal na tu demokracii a podobně. To opravdu byl člověk, který posílal lidi do výroby z kanceláře a podobně. A teď najednou tohle. A teď ti mladí komunisti říkali, ježišmarja, naši synové, co to dělají? Tak jsme dostali hrozně zpěrování, ale protože jsme chodili do první nebo do druhé třídy, tak jako takzvaně nám to prošlo. Ale táhlo se to s náma pořád. Ale prosím vás, můžu vás poprosit o tu vaši úžasnou povídku, jak jste se v divadle vzájemně nakopávali? Já jsem se tak nasmála. Ale to totiž můžeme všem doporučit. To je výborná hra. To je výborná. Ale dost drastická. Jo, to je. Povídka se jmenuje, ta je Hoď se do pogody v knížce a jmenuje se Pravidla se musí dodržovat. A táta s Pavlem, jak založili prostě divadlo mládí, tak samozřejmě vymýšleli různé hry na sebe, co by se tak dali hrát i mimo jeviště. No a dodržovali dvě. Jedna byla klasický štronzo, to známe všichni. Jo, jo. Dostanete štronzo, musíte se zastavit na fleku, nesmíte se hnout. Nejlepší, když vám to někdo dá třeba na schodech v tramvaji, jako Pavel Dostál mamince právě, takže se přes ní rvali lidi, až ho uhnět právo a ona stála na schodech a čekala na kakato mále, že jo, aby dostala propustku ze štronza. Ale nejlepší je ta hra, prosím vás, pravidlo je, když jste ve skupině, nebo víc jak dva lidi prostě to platí.
Jakmile se ohnete víc jak do pravýho úhlu, ten druhej, kdo to zmerčí, má právo se rozběhnout a nakopnout vás do zadku. Takže oni to hrávali. Ale to vás nenapadne, něco vám upadne na zem, tak se člověk automaticky ohne a na nějaký dobrák za ním to vidí a hned prostě pecka do zadku, že letíš přes půl cimry. A oni tohle, a v typovice je napsaná, když byli ve Vídni s divadlem, jako amatérský soubor, který byl skvělý, tak ho zvali na různý soutěže po světě, přijeli do Vídně za komunistů. Táta si našetřil ty šlinky, že si koupí LPčko, desku, že jo, milovní hudby. Byl to, že to byl Duke Ellington. To si pamatuju. No, to si pamatuju dodnes. Byl z toho obchodu a teď kroužil kolem toho kovového stojanu, na kterém byly ty obaly od těch LPček, že jo, ty velký. A Vlastík Dlabal, šéf toho souboru, který je takovej distingovaný, vždycky dobře, jo, kravata, sáčko, vyleštěný polobotky. Ano, vyleštěný polobotky. Tak. To jsme nechápali, jak to může někdo dělat. Tak tenhle ten pán takhle šel okolo toho obchodu a viděl tátu přes tu výlohu, jak krouží okolo toho a říkal, a teď viděl, že táta úplně chycený, že jo, kterou tu diskusi, prostě, že vůbec nevnímá, co se okolo něho děje. Tak, a Duke Ellington byl v nejspodnější řadě. Ano, přesně říkal. Tak ten byl drahej teda. Stačilo si jenom počkat, až se Ríša dostane těm, od těch horních nahrávek těm spodním. To bylo jasný, že se předkloní. No a jak zmarčil toho Ellingtona, předklonil se, tak Vlastík takhle otevřel dveře od toho krámu. Ty prodavačky nevěděly, že k sobě ty dva patřej. Takže si představíš, že prodavačka v obchodě se otevřou dveře, vejde slušně oblečený pán, řekne guten tag, řekneš guten tag, pán dojde k úplně cizímu chlapovi, který je ohnutý u toho Ačka s těma deskama, rozběhne se, nakopne ho s prominutím do prdele, tento rozstřel, tam to začalo všecko lítat, že jo, ty. A ten Vlastík se takhle podíval, jak se táta válí v těch LPčkách, zasmál se a opustil prodejnu. Ty prodavačky vůbec nechápali, co se děje. A teď ještě navíc viděli, že táta se taky směje, že jak ten Honakov, že to je výborný. Ty se tam pozbírali ty to desky. To byl nejnoblovější obchod s gramodeskama na Maria Hilferstrasse. Tam mít bez motýlku, tak vypadáte jako idiot. A, jo, a teď představte si, já si myslím, že ty babi dodnes mají třas z toho. A oni si tohleto dělali kdekoliv, kdy prostě bylo pravidlo, zapomněl jsi, jsi víc jak do pravýho úhle, kamaráde, tvoje chyba, kdykoliv, kdekoliv, to je geniální. Byli a se... třeba i na jevišti, pánové? Ne, to ne, jeviště nemůžete, při představení ne. To je jediný se... Při představení dělali jiný z uvěřilosti, ale to jako, ale tohleto kopání, prostě jak jsi víc jak do pravýho úhle. Já jsem to pak svýho času začala hrát, s kamarádkou, s Andrejkou Černou, princezna Zemlejna. My jsme svýho času se hodně kamarádi, Andrejka hrála v Plzni, já jsem tam za ní jezdila a my jsme tuhle hru hráli. Přísahám Bohu, 3 hodiny to tam v té hlavě máš, myslíš na to, no nezapomenu, nevohnu se. Pak ti spadnou klíče, úplná blbost, z ničeho nic, ježišmarja, a už jsem jí měla. Andrejana startovaná a to byla fakt taková prča, to úplně blbej furt, prostě kopání se do zadku, ale to funguje geniálně. Fakt jsme to hráli snad 8 nebo 10 let, co to se mnoho existovalo. Ty jsi měl plně modrý zadek, ne? Teď ještě jedna vzpomínka na tohleto nakopávání. Hráli jsme v 69. jsme točili ty naše slavné výtečníky, to byl šudácký muzikál, s kterým jsme hráli víc než to repris, jezdili jsme půl Evropy a Vaška Čapka, což byl vynikající člověk, který tehdy byl dramaturgem v ostravské televizi, napadlo, uděláme z toho, protože to takový, není tam moc kulis, udělali jsme to pro ostravské studio, pak se ta nahrávka ztratila, prý se utopila, to je škoda, mohli jsme vědět, jak jsme vypadali v 23. Tam jsi taky navzájem nakoupili, nebo co? No ne, a my jsme bydleli v nejlepším ostravském hotelu, tam měla televizi celý poschodí, Imperial, a chodili jsme nahoru a dolů a jedna naše kamarádka, spoluhráčka, 17-letá studentka, viděla, no jo, to je on, to je od nás, jak je v telefonní budce. Marcelka. A hledal si v telefonním, protože tam teď vytáhl tu korunu nebo 25, nevím, co se tam tehdy házelo, a mu to spadlo. Načež on se ohnul a hledal to. Ta otevřela ty dveře. Yeah. A pizzo, já jsem měl pocit, že spadne s ním i ta budka. Znači se ten chlap otočil, byl úplně cizí chlap. Ona se spletla s kolegou, ona si myslela, že to je kolega. Přesto
pocit, že jsi zbucená, už jsem otevřel dveře úplně cizí, baba ti to nakouří do zadku, že dostaneš kopanec a teď ho uviděla, jak fot se otočil. A ona byla strašně slušná, Marcelka, prostě slušná. A ona, Ježíš Maria, promiňte. Ne to, moje noha, to jsou věci, které se nedají vymyslet, ty se musí stát. To je jako... přesně, když Saturninovi dělí ten autor na lidi, co když vidí koblihy. Jo, tak s koblihama, jestli to hodí nebo ne, no. Ano. A najdou se lidé, kteří to učinějí, no. Ten nápad hazí. Co, to tam všechno je v těch knížkách a mě se fakt lidi ptají, často mi přijde. To se opravdu stalo, to není možný, to není možný, že váš tatínek... Já vám to všecko ne, věřím. Říkaj, to není možný, že váš tatínek vyrval digestor ze zdi. To přece není v lidských silách, mi psala jedna paní. To já jsem říkám, se tak nasmála. V lidských ne, ale v pogodových, jo. Prostě... Ježi, celá ta scénka, a ty jsi tak barvitě popsala, že jsem se smála ještě půl hodiny. Víš, jak je milý to, že jsem u tohohle nebyla? Že jsem to já prošvěla, že u toho byla jenom segra, protože to jako... A nebo jak jste opravoval topení, nebo co tam bylo? No jo, to třikrát. No, tak... To opravoval celkem třikrát a ta, nevím, to máš asi nějakou zálibu v těch radiátorech? Ne, tak... Já jsem měl pořád pocit, že musím být pro tu rodinu něčím platný, nejenom tím dělat divadlo, hrát na piano, anebo dělat knížky, že musím... Takže likvidoval domácnost, byl platný. Poprvé no. Zapálil, když opravoval topení, tak zapálil knihovnu po panu Rudolfu Firkušným, potom slavený klavíristovi, krásná knihovna. Tak máme ji z jedné strany už doma teďka otapetovanou, protože ji zapálil. Po druhý, když tak si pustil radiátor na nohu, zlomil si kotník. A po třetí, a to mám nejradši, to vyrobil střílnu na baráku. Normálně nám vyrobil střílnu. To jsem se stala hele, chtěl vyvrtat, že díru na trubky odtopení z jednoho do druhého pokoje a prostě si nevšim, že to je předsazený a že nesmí vrtat v rohu, ale o 20 čísel dál. Vzal si na to buchár, že za Komančů se na vrtačku, že tam dvě hodiny jel buchárem a říkal si, to zeď je nějaká tlustá. A ten buchár byl dlouhý metr a už byl celý ve zdi. A když jsem pak vylezl ven, tak půl metr z ty zdi čouhal. Na zahradu. A všichni sousedí až na Flóze, tím jsme byli hned vedle parku, věděli, že Pogoda dělal díru do zdi. Chodili se na to dívat, pak to někdo zazdíl, jenomže světlou maltou, tak všichni chodili na Pogodovu díru se dívat. Já vám tam ale pěkně protahovala po tom dolu. Hele, já jsem vlastně jako, je úžasný, že celá naše rodina má všechny končetiny, všechny prsty, jo? No, no. Protože s tátou, já tam popisuju jednu povídku, mám celou jenom o mém dětství. Jak mě jako miminko vzal do bazénu a prostě viděl v televizi, že novorozeně umějí plavat. Tak to chtěl vyzkoušet. Tak jsem šel v Olomouci normálně do bazénu, já novorozeně, a on mě tam pouštěl do té hloubky a koukal se, jako jestli budu plavat nebo co budu dělat. A tak si z boku vyběhl do stáhl, řekl, ty idiote! A on to neví nic. Toho kojence prostě vytáhl a říkal, pak to prozradil mi ženě asi až jenom až za dva měsíce. Že ho zabila, nebo máma studovala, že ho vysokou a říkala, byl listopad a segra už byla narozená, byla malý mimino a máma. Vem jí do kočárku, mě končí přednáška v tolik, tak prostě přijdej za mnou, to a táta přijel, sám normálně oblečený, že na podzim listopad a v kočárku říkala, a tam byla nahá peť a měla na sobě jenom takovou tu košilku, co má otevřený záda a na hlavě měla letní čepeček a byl listopad a jsem vůbec nepochopila, ale on byl nabalený, já jsem vůbec nepochopila, proč to udělal. Jsem měl strach, aby nebylo horko, víš? Tak to je přesný, no. A tam je... Přísahám Bohu, první knížka 40 povídek, druhá knížka 39 povídek. To je ta druhá, ta druhá. Já ukážu na kameru ještě. To jsem ještě nečetla. Buď v Pogodě, jo. A ta teď vyšla 8. dubna. A teďka se mě ptali přesně holky z nakladatelství Grada, říkali, prosím tě, máte ještě nějaký? A já jsem říkala, já se vůbec neobávám, že když bude potřeba, že vyjedete jako třetí díl, klidně. Protože my ještě furt za chodu, jako nám se tvoří nový. Teď jsem včera telefonovala s mámou. Oni mají 3 roky starý domeček postavený, no tak se jim propadá koupelna. No tak... Takže teď mi máma popisuje. Teďka se mi ty zuby celý, tak mě vytrhali všechny ty zuby. Propadla se nám sprcha. A vypadá to, že nám propadne až do kuchyně. Takže nevím, jsme s tátou dost rozrušený z toho teďka, co se to zase děje. Všechno zase najednou. A říkám, mami, vy nemůžete mít nic normálně. Vy fakt nemůžete mít nic normálně, jo. Takže teďka se nám propadá, našim se propadá koupelna,
takže čekají, až si napustí bazem, že teď se doma myjou v lavoru a do toho máma má vyrvaný všechny zuby. Ještě, že se nosí ty roušky. Kdyby se nanosili roušky, abych ani nemohla z baráku. No tak to jsou moje rodiče. Tak můžu být normální. Prostě teď to jsem taky někde vyprávila, přijedu domů a u umyvadla vidím ručníky a najednou je tam takhle ten bílej ručníček malinký a na něm napíchnutá takhle cedulka bílá se skříženýma hnátama s lepkou a u toho je napsáno máminým písmem. Toto je můj ručník na obličej. Přišla a říkám, hele, jste spolu 50 let, 50 let on harmonie. O jeden háček dál jsou ručníky na celé tělo a dokonce i na takový ty. To je ta mužská logika. O jeden háček dál. Tak já si to občas spletu, tak ona to pak asi a máma říkala, jenomže on, když si to splete, tak má ruce od zahrady, od hlíny, rozumíš, a on si to tam všecko. Takže říkala, že jediný, co zabral, když prostě namalovala cedulku se zlepkou a skříženýma hnátama, tomu tam připíchla. Říkala, od té doby se toho nedotk. Oni jsou spolu 50 let. Já si no. Říkala, mámo, by měla dostat medaily. Úplně medaily. No. Za výdrž. My jsme měli mít loni na podzim 17. No. listopadu ano, 50, zlatou svatbu. A protože náš Žiťák je člen skupiny JAR, tak se dohodlo, že oni kytarista, mají, ano. Mají prostě slavnostní koncert, mají vždycky 17. listopadu v Lucerně. Ano, a že jednu loži v zadě pro nás a my dva tam budeme jako vevnitř a lidi si na nás budou ukazovat, co jsme s tím souhlasili. No nebylo to, protože se všechno zrušilo. Ten COVID, a to říkala máma, to se může stát jenom nám, rozumíš? Já čekám 50 let. 50 let, že to oslavíme a samozřejmě zavřou hotely, samozřejmě pandemie, samozřejmě nikam nemůžeme. Byla jsem v Barceloně, vrátila jsem se a říkám našim, jeďte do Barcelony, je to tam nádherný, pořád slunečno, krásný, jeďte, zajďte si. To jsou jediný dva lidi, co znám, že byli v Barceloně asi 5 dní, neustále pršelo. Furt. A my jsme šli na nějaký náměstí, kde byl sloup. Tady na něm nahoře je ten, co objevil Ameriku, Krištof Kolumbus. A my jsme to neviděli. Ten sloup zmizel v mracích a říkali, tam někde nahoře je ten Kolumbus. Takže já jsem jediný, kdo si zaplatil s ženou. Jsme si zaplatili letenku do Barcelony, aby jsme to neviděli a zase jsme jeli domů. Tak oni mají takhle všechno. Všechno. To prostě... Moje máma je rušička dokonce přístrojů. Moje máma vleze do místnosti a začnou se vypínat počítače a telefony. Takže furt nějaký fluidum, no. Ale hezký bylo, že tam přišel nějaký pán a říkal, můžem vás zavést na ten slavný fotbalový stadion Barcelona. Ano, ano. Jsem říkal, já jsem v životě na fotbale nebyl. Co? vůbec netuším, že? Takže naši jsou, jako to je studnice. To je studnice nevyčerpatelných příběhů. To prostě, ale tátova máma, že jo, ta, když už jí ve škole dali výpověď a včera roku výpověď, no, tak jezdila s cirkusem Berolina. Takže, tátová maminka, no, to by bylo přes 60, babičce, když začala jezdit cirkusem. Ona uměla tři řeči, za mlada se studovala francouzština, němčinu znala, protože babička byla Rakušanka a doučila se fakt perfektně angličtinu. No. Takže jezdila s Čedokem a pak říkali, no není to špatně, ale vy už máte hodně přes 70, prostě nemůžete dělat průvodce. Tak máma se teda naštvala a řekla, tak já vám ukážu. A dělala učitelku cirkusáků, těm jejich dětem. Žila v maringotce. Normálně dostala maringotku, kterou naložili na nákladák a jeli do Běloruska, Litvy a na Ukrajinu. A pak trhala lístky a takový. No, všecko. Cirkusáci. Po 70. Říkala, jak to starýho železa, jakže budu sedět doma jako důchodkyně, žádný takový. A jezdila s cirkusem. A sepsala to, máme deníček, kde všude byla. A jak je lidi měli rádi a to. No. Takže jsi taky nebyl normální rodinka. No, ne, byla komediálka. Tátův táta, že jo, byla legrace. Ten to byl taky prostě pošuk, absolutní děda. A ten, on vlastně založil divadlo v Olomouci, co jsem to správně. Můj otec založil. Po vzoru Pražského divadla hudby založil Olomouci, no vynikající jasné. Divadlo, kde recitoval Radovan Lukavský. Heger, tam byl tak jako velký jméno. Tam, hlavně tam hrál hry a režíroval František Řehák, ten slavný herec z Menclových filmů, který byl doma v Olomouci. A když nesměli nikde jezdit a nic jiného dělat, tak
ty, v tom divadle hudby to šlo. Jo, jako. Je pravda, že děda hodně, když měli třeba umělci, velcí umělci zákazy v Praze, tak děda je zval, takže v té době jste v Olomouci mohli vidět fakt ty největší herce, které třeba zrovna v Praze nemohli. To musí být krásný. No, bylo to jako, takže taky jsem to prostě, táta to podědil a já to, nese se to dál v tom rodě všechno, jo. Takže to je krásný. A výborný je, že my se málo kdy sejdeme, jako celá rodina, nás je hodně, když se takhle sejdeme, my jsme opravdu jak kobylky. Takže málo, když se takhle sejdeme, většinou jsou pohřby, tak se podaří, že se teda opravdu všichni slezeme. No ne, ale my máme pak fotky z těch pohřbů, všichni v černým, ale vysmátý, od ucha k uchu. Teď to někomu ukazuju a říkám, tady jsme se sešli, to bylo bezvadný, to byl dědův pohřeb a teď ty lidi koukají, říkají, a vy jste dědu, jako se tam všichni usmíváte. A říkám, ne, my jsme nadšení, že jsme se potkali, tak si vyprávíme historky, co zase kde kdo proved, jo. Když zemřela, je to asi 80 let, ředitelka jazykové školy, angličtinářka, slavná ženská v Olomouci, tak napadlo někoho z rodiny, jako, že bude mít pohřeb ne žehem v krematoriu, ale v olomoucké kapli uprostřed zbytova. A že já s kamarádama tam budem hrát hodinu swingovou muziku, pak se pronese jenom 5-6 slov a odvezou ji a pohřbí ji normálně do země. No, teď lidi slyšeli nějakou muziku, tak tam já bylo asi 40 nebo 50 lidí a asi jenom 7 příbuzných. Tak jsme hráli samozřejmě písničky Ježka a to a Životy náhoda si zpívali všichni. A ona tam ležela, já doufám, že to slyšela. Tak si dělali koncert, to by tam věděla prostě. Já to takhle u našich taky plánuju, že to bude normálně mejda, když se sejdeme a budou se pouštět divadelní písničky a tohleto, to musí být veselý, se musí oslavit. Když umřela teta, duše malý, rozumíš, domů. To je už dlouho, když umřela teta v 60. letech, tak jsem poprvé viděl pana faráře, jak má tak otevřenou pusu, že jsem mu viděl i zadní stoličky. Ten řoval, jak jsem mal se, protože maminka začala s babičkou vykládat ty historky, co zažili, když byli malí děti, že? Ještě za republiky. A pamatujete si na nějakou jejich úžasnou historku? Maminky, babičky? Já mám nejradši tu tvýho dědy, jak s tou šavlí, jak se nechal víc domů. Jo, můj dědeček, jo, to je. Pocházel z 11 dětí, jejich tatínek byl fostem u pana hraběte Lichtensteina nebo některého, někde u Jihlavy. A říkali, kurník, tolik o jazyku uživit, tak děda, který byl prvorozený, takže půjde vojenskou kariéru. Tak šel pěšky až do Jihlavy, kde zjistili, že opravdu jako tělesně dobrý na tom. A opravdu pokračoval velice zkušeně, protože mu šla matematika, tak vystudoval balistiku a takový topografie, takové věci. Takže za první světové války byl na italské frontě. A zadával cíle a vypočítával, jak se ty kanóny mají nahnout, aby A samozřejmě, protože byl Čech jako poleno, musel umět německy, když byl v rakouské armádě. Tak hned v 18. roce se přihlásil do československé armády. To už pak přesně nevím, jako asi ho převelili do Olomouce. Tam se oženil, vzal si taky rakušanku, která uměla jenom německy. Což samo o sobě byla strašlivá sranda, protože naše babička mluvila stylem Ríšo, učeš se lesis? Ona si pletla rody, pády, vidy a pizdu, blíni, hunda, tak. Takže já jsem viděl máslo, mléko, boty a to jsem všechno uměl jenom německy. Až v roce 50 na podzim, kdy jsem vstoupil do školy, tak jsem se ještě přiučil ty české věci, což bylo hrozný, protože všichni věděli, že Ríša Pogodu umí německy. A tak se hrálo na partizány a dostal s tou partou, měli udělaný skladku samopaly, vždycky mě stloukli a já jsem říkal Hitler kaput a podobně. No musel dělat Němce vždycky, že měl německý, tak furt musel dělat Skopčáka, no. No nicméně... Ten dědeček. Tak. Ten dědeček opravdu byl hrdý na to, že je plukovník československé armády. Měl nádhernou šavli, krásnou, měli jsme i pucfleka vojenskýho. Doma? No ano, ten vždycky s kasárem chodil a u nás uklízel a tak. A můj dědeček mě vždycky brával třeba jako do těch lepších cukráren, tam seděl a se svými kolegy, protože už byl v penzi, vzpomínali, jaký to bylo v 30. letech a takhle. A jednou mě ukazoval právě tatínkovo divadlo hudby,
který se před válkou jmenovalo Radiobar, byly tam takové kóje, kde pánové, kteří řekněme to na rovinu s prostitutkami, žertovali a nemuseli nahoru do pokojů a podobně. A dědeček šel jednou kolem toho divadla, kdyby říkal, tak vidíš, teď se tady hraje Mozart, Beethoven a Duke Ellington, ale tehdy to bylo trošku jiný. A neřekl mi víc. A pak jsem teprve dopátral, že jednou s těmi svými kolegy důstojníky probrali všechny lepší hospody v Olomouci a skončili tam, v tom radiobaru, a ráno vycházel můj dědeček dost nejistým krokem ven, opíral se o šavli a oni, že mu zavolají prostě drožku nebo něco, že ho zavezou domů, pan plukovník to odmítl, tasil šavli, vrazil ji do koleje a že k našemu vedou koleje, že tam dojde. A byli zřejmě přehozeni špatně vexle, takže za hodinu chůze s tou šavli dorazil do krematoria. A teď na to koukal a zjistil, že už nemá sílu se vrátit domů, tak tam usnul. Načež, když tam vezli fakt nějakého neboštíka, který ho tam vyložili a viděli mi ho dědečka v uniformě, hned viděli o koho, ne, že to plukovníku moc v Olomouci nebylo, tak on naložili do toho furgonu a on jak byl na tom kozlíku, tak upadal, že to vypadal úplně věrně jak neboštík. A psi vezli ho k nám domů. A babička, Jesus Maria, mám na smak. Domění, že dědečka někde se brali mrtvý. Ne, dědeček byl jenom silně podrobně. To krásný chlap štramátem, tohle je genia. Tak já se aspoň nedivím, po kom jsem to měla ty divoký večírky. No. Takže ho přivezla domů pohřební služba. No, ano, přesně. Ano, a ku podivu nechtěla... To nemá každej. A nechtěli honorář. To je tak zvláštní zážitek. A dědeček pak, když to vykládal, říkal, mě chyběly glazé rukavičky. To důstojník v takové situaci musí mít a já jsem je neměl. Znemožněn. Když pak, tam je další povídka, konec druhé světové války v naší ulici, dědeček se strašně chystal na něj, Ježíš, konečně Rusové, konečně prostě osvoboditelská armáda, jenomže to je známo. Já jsem se díval na tu historii CS o tom, jak vypadala vlastně ta fronta u nás. Před regulární armádou běželi většinou, to byli různý zločinci a podobně, kteří rabovali. Ve jménu Ruska jako zabavovali. No a my bydlíme u parku, oni prý se z těch souvisek vyřítili ven a dědeček tam stál s dalekohledem od sajze, s šavlí, v parádní uniformě. Takže ho povalili na zem, sebrali mu ten dalekohled, sebrali mu tu šavlí a sebrali mu i krásné vojenské holinky, ale jinak mu neudělali nic. Jenomže do hodiny tam byla regulérní sovětská armáda a tak kdyby tyhle lidi chytla, tak je všechny postříli, ty už zase byli někde dál. A ty zjistili, že tam mají před sebou plukovníka, prostě šarži, tak se u nás ubytovali. Ve vile, v tom, v ty pradědečkovi. Ty důstojníci. No. No to je škoda dál povídat, protože pak byste si to... To je celá četli. Geniální tam historka, co se dělo, když... Jak vypadala osvobození? Jak byli ubytovaní u nás a potom, jak se to dělo... No, jak my viděli, co je to bazén a tak. Co bazén? Jak se tam psala taky? Oni si pletli bidet s umývadlem. S toaletou, oni neviděli nikdy bidet, oni nevěděli, jak to funguje. A teď, když byli v baráku a děda byl, že jo, plukovník ve výslužbě, tak jim bylo blbý, že přece nemůžou tady znesvětit teda tu koupelnu panu plukovníkovi, že nevědí, co je co. Tak to pro jistotu zamkli a že na záchod se bude chodit na zahradu. Ale protože to byly šarže, důstojnici, tak to samozřejmě po sobě přikrývali kouskem papíru a tata říkal, oni když opustili tu vilu potom, tak ta zahrada vypadala, jak když v červnu nasněžilo, že to bylo celý bílý, nicméně dalších několik let jsme měli nejlepší jahody v Olomouci. Byli parádně hnojeny. Super ruský důstojnický hnojivo, jako, takže takže pro a proti, já jsem tam právě přesně. Určitě oni opravdu chodili na zahradu. Ano, oni nevěděli, co je bidet a co je toaleta, protože byli vyděšený. Abyste to nevysvětlili. No tak já nevím, proč jim to neřekli. No. Maminka totiž se mnou byla ve sklepě. Ve sklepě. Všecky, praděda všechny ženský nahnal všecky do sklepa, aby náhodou nedošlo, že k nějakému znásilnění nebo k ničemu. Takže celá jeho rodina byla ve sklepě. Pozor, a ve zbytku baráku byli ty ruský důstojníci. No, a to ještě měli štěstí, že si jako je ten barák vybrali za štáb ty důstojníci. Jo? Že tam neměli jenom klasický ruský vojáky, že doví, jak by to dopadlo. To jsou prostě, že na jednu stranu
toho, jo, že jim sebrali barák, nechali je ve sklepě, ale na druhou stranu, když zjistili, že dědeček je důstojník, bývalej, tak okamžitě to je šarže pro ně, tak oni měli respekt, takže tam došlo k tomu, no, že šlohli prostě hodinky jedný tý paní z baráku, takže že mu to nahradějí, no tak časy, to tu chodčeš časy, tak přinesli pytle a zasypali ho normálně a on během 2 minut říkal, já jsem stál po kotníky prostě v hodinkách. Ne, to, co oni zabrali ty Rusové, že hodný, hodinky to v Rusku Bůh nedostání, no, takže to oni, je hodný Švejka. Tak, to, tak ano, to jsou fakt přesně, jako příhody, jak to je Švejka. Ale pozor, tam jako k zastřelení byla takhle malá míra, no, když někdo z nich, že? Nakonec bylo pár výborných filmů, v jednom hrál Bolek Polívka. Musíme si pomáhat. Musíme si pomáhat. Ne, ale přesně tak to bylo. Krásně, no. Já jsem samozřejmě v té době měl rok, já to nemůžu pamatovat. Ale jste byl ve sklepě vlastně. No, přesně, no, no, to byl ve sklepě. Takže jako to... No. Jak dlouho jste byl ve sklepě? No, nejméně 14 dní. Nejméně 14 dní, říkali. No, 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 tak protože no, oni postupovali. Ale měli jsme tím pádem konzervy a jídlo a podobně. Jo, jo. A někdy v tom 52. jsme bednu těch konzerv objevili. A Pavel říkal, vyzkoušíme vojenskou stravu. A já jsem říkal, já to jest nebudu, ale nějací dobráci se našli, otevřeli to a žádali si jenom tak, jako potupně zvraceli. Protože to si dnes neumí nikdo představit. Tak to bylo ty konzervy. No, to skoro bylo v 56. roku. Představte si, že dnes už zasypaný koryto Moravy, který bylo vlastně kolem pevnosti Olomouc, by původně si dávno udělali, v kterým byla voda po kolena, asi špinavá smrděla, tam jste prostě zalovila, našla jste kulometný pás. I s těma... A teď jsme si s tím jako děti hráli. My jsme to házeli do ohně, strkali klacíky a čekali, kdy to bouchne. No, pán anděl strážný musel mít strašlivou práci, no, všechny prsty, že nikdo nemá oko pryč. Já si vždycky dneska představuju... V 50. letech. Přesně, já si představuju, jak dneska víš, ty rodiče šílej, že ani dítě nemůže jít samo ani do školy nic. A on mi popisuje, no my jsme se tam prohrábali, teď jsme našli přesně nějaký ty nábojnice, tak jsme to hned chtěli vyzkoušet v ohni, jestli to jako něco, no, něco dá. A říkám, to neuvěřitelný. Neděle ráno. 9 hodin. Máma namazala chleba sádlem, dvojitej, no, zabalila do papíru, tady máš korunu na vstupní na koupaliště. Před 6. večer se tady neukazuje. Nechci tě vidět. No, a vzal jsem ještě o rok mladší sestru, který bylo teprve 5 nebo 6 let. A prostě, kdyby se utopila, to zjistí až večer, že to, to dneska vědět to sociální odbor, tak ne, tak ty děti vezmou, ano. A to bylo normální. No, určitě, to byly úplně jiný doby. A táta to právě nádherně popisuje v těch knížkách, jako fakt, že je to radost číst. A tím pohledem toho dítěte. Jo? Ano, tady, ano. Ty 50, 40, 50 let vnímá úplně jinak, samozřejmě. Přišla první televize někdy v 57. tak v celé ulici, kde bylo 60 baráků, měli jednu televizi, to se poznalo podle té té. Tak ano. Všichni z těch baráků, ty děcka, jsme se narvali, na snad bylo 40, seděli jsme a hráli furt dokola. Proti všem Jan Žižka a Jan Huza, nic jiného se nehrál. Teď ta obrazovka byla takhle malá, jo? Ale viděli jsme v televizi. No, to bylo prostě... Jako, nechci, to myslím, já jsem tak šťastná, že v mém dětství ještě nebyl internet. Že jo, já jsem taky. Opravdu šťastná, že jsem ještě zažila klasické běhání po dvoře, hraní vybíjení, lítání. Lezli jsme po stromech, strhali jsme třešně. Přesně, výpravy na kolech prostě po celé Olomouci a za Olomouce takhle. Úžasný. Otec jako redaktor měl jeden z mála v celé ulici telefon, protože komunisti tím hlídali, aby ho neměl někdo. On byl redaktor nějakého místního deníku, jakože Olomouckýho. Jo, a psal o kultuře a takhle. A to. Takže měl telefon a k nám chodilo 20krát denně si někdo zatelefonovat, protože někde hledat budku a to, tak od nás někdo telefonoval. A já jsem patřil k těm lepším lidem. Zatímco Pavel dostal byl z úplně chudých poměrů a říkal mě, že jsem buržoust a kapitalista. A pak to dotvrzoval tím a to říkal ještě jako minister, normálně jsme někde seděli a tam první herecká elita, jo, a tak. A on říkal, Pogoda, ten měl jako první, už v druhé třídě, péro Ingoustovi na Ingoustu. A my, když to my ostatní jsme namáčeli péro do toho a psali jsme jako Jirásek nebo Palacky.
Buržost. Tak taky vždycky dělal tele, ostudu, jo. Jako tak na se to schytával za Němce a ještě za Buržov, myslím. No, si totiž vydal strašně škodolibýho kamaráda. Pavel přesně to měl rozdělený, oni byli fakt dvojka a bylo to přesně rozdělený, že Pavel je ten frajer a táta byl vždycky ten otlouká. Ten blbec, jo. No. A dokonce to došlo tak daleko, že když teda po revoluci z něho udělali manuálního pracovníka, tak občas nás sebrala státní bezpečnost a se mě snažili nalákat na to, říkali, pane Pogoda, víte, co o vás Pavel dostal říká, že jste největší blbec na světě, že vás mají, jo, a myslí, že já ho udám, nebo že já něco podpíšu. A jsem říkal, ale Didžon má pravdu. Já jsem absolutní hovado, s kterým se nic nedá dělat. A kdybych vám to tady podepsal, tak druhý den to ví celá Olomouc. Výpadně si. Jo, jako. A Pavel dostal, to mi pak říkal, říkaj, se na toho Pogodu podívejte. Vy to je takový prostáček, takový blbec. Ten by se snad hodil jenom k Švejkovi. Oni vždycky byli zoufali. Ale stejně, někdy v 76. nebo 7. byly ozvěny porty, které se vždycky dělaly v Hodolanském divadle, v kterém je teď už Nobel hotel a kasino. A tehdy to byla druhá scéna, kde se hrála opereta. A já jsem to občas moderoval, některé kapely, protože jsem s Plíhalem kdysi a s dalšíma hrál v jedné takové kapely, tak jsem měl tu čest. A teď si představte, že někdo pomaloval sovětské hroby hakenkrajcama. A koho se brali? 20 lidí a mezi něma samozřejmě byl dostal Pogoda. A oni říkali, kde jsi? A teď jsem tam seděl, každý zvlášť, aby jsme se nemohli domluvat. Tak, pane Pogoda, kde jste byl 17. února 7 hodin večer? Říkám, to vím přesně. Mám 540 svědků. Jak to tak víte? No, protože Hodolanské divadlo má tuhle kapacitu a já jsem uváděl ozvěny porty. Tak mě teda vytěžili, tomu říkali, že jo. A tam mě vezeli Volhou, ale naspět jsem musel pěšky, protože jsem neměl ani korunu. Klasika. Jsem neměl ani korunu na tramvaj. No a pak se zjistilo, že nějaký dementní syn nějakého ředitele školy prostě slyšel, že by měl něco udělat proti s tou chartou, nebo to tak prostě namaloval. Tak to je až komický, jaký no. Věci se děli. V životě bych si nedovolil nějakým lidem, kteří u nás padli, jo, jako no, malovat hakenkrajci. A mě, no, ale mě urazilo už jenom to, že mě s Dostálem považují za takový primitiv. No. Jo, jako, tak to, ale tak to je to je černá bílá. V první knižce je úplně na absurdní historka o tom, jak táta jako typograf vlastně vyletěl z tiskáren, kdy došlo prostě k tomu, že vždycky jste tam měl nějakého politruka, že jo, který hlídal, zkontroloval tu stránku, prostě jestli je v pořádku, jestli tam není nic závadného a jestli se to může vytisknout tady tven. No a došlo k tomu, že zemřel, jestli Brežněv nebo Brežněv velký zemřel. Syn dělnické tří. Takže samozřejmě článek o tom, o Brežněvovi, jo, teď jeho velká fotka. A z druhé strany byla upoutávka, reklama prostě na sběrné suroviny a že spořádná hospodyňka pro kousek železa přes plot skočí. Pro pírko přes plot skočí. No a byla tam namalovaná prostě taková selka, jak skáče přes plot a jak skáče přes plot, měla vyhrnutý sukně a prostě zadek pěkně namalovaný. Neprakta. Jo, od neprakty. Jo. Problém byl, že když si ty noviny dala proti oknu, proti světlu, tak prosvítala hlava toho Brežněva a ta selka, co letěla vzduchem a měla ven tu dupu, ten zadek, tak ten zadek měla přesně takhle u toho Brežněva, u toho jeho obličeje. A nějakej bystrej přesně, kulturní. Ty se tomu zasmíješ, no. Ale v té době vyhazov s tiskárem. A to ani za to tata nemohl, ale potřebovali obytního beránka, protože politicky neodpovídal. Tam bylo opravdu 12 nebo 15 estébáků venku řada. Tater 603 a hledali špiona. A všichni věděli, že kamarádi mi zůstali. No zase děl zadek na jeho obličeje. Pak za mnou přišel... Politická činnost. Pak za mnou přišel mistr a říkal, Richarde, já vím, že ti vlastně nic nemůže udělat, nikomu nic nedokázali, ale když my tebe takzvaně obětujeme, tak zase bude chvíli klid, než zase přijde další průser. Nechtěli samozřejmě. Ale já v té době už hrával po Vinárnách dvakrát týdně. A navrhla mi krajská agentura v Ostravě, že mám tak rád tu muziku a dělám o tom povídání pro učně a žáky, jako jak to bylo s tím Big Beatem a to, tak jestli bych nechtěl dělat disc jockey,
Tak jsem pověsil svý původní povolání na hřebiček a začal jsem se živit muzikou, na kterou nemám konzervatoř, nikdy nic, nemám na to vzdělání, ale uměl jsem to tak lidem podat, že jsem najednou začal uvádět koncerty Moravské filharmonie pro učně a podobně. A nebo Janáčkovy filharmonie pro hornický učně. Přesně. Nikdo nechtěl dělat. Oni mu pomohli, ani o tom nevěděli. Ale pozor, musím přiznat, mělo to jednu výhodu, měl jsem dvoj až trojnásobný plat jako typograf. No tak no. No, jako to, protože oni si mě vážili v tom, akorát furt mě někdo hlídal, co kdybych někdy někde něco. A když jsem začal jezdit s tím horničkem dva roky před revolucí, tak za mnou byli zase soudruzi a říkali, ale pozor, pane Pogoda, my vás sledujeme. Jestli tam něco řeknete, jo, a budete nějaký ty Verichovy vejšplechty, tak vám to prostě sebereme a půjdete zase někde, už ne do tiskáren, ale někde do těch panelární. No. Takže já jsem pořád měl jako to. A to je na tom krásný, jak to od toho průseru k božskému postavení je strašně blizoučko. No, a jo. Proto bych nikdy neodsuzoval lidi, kteří byli tehdy na tom strašlivém sezení, kdy museli podepsat, že za ty lepší zisky. Jak to přiznala jako jedna z mála Eva Pilarová. Na rovinu řekla, že byla zbabělá, že se bála, že si nezaspívala. Si nikdo dneska neumí totiž představit. Tak jsem ráda za to, že vlastně táta to strašně hezkou formou, milou, jo, podává v těch povídkách, že si to přečteš, vlastně se tomu zasměš, ty absurditě, ale seznámíš se, to je hrozně důležitý, jako znát historii. Historii prostě svého národa, minimálně teda, aspoň toho národa, ale vůbec celkově, že? Protože pak do toho vidíš, jak se věci odvíjejí a zjistíš, že se to často prostě opakuje. Jo? Že se prostě... A tak vy herci a hudebníci jste většinou drželi při sobě, ne? No to víte, že jo. Ale pozor, i mezi něma byli ty, kteří se dali to koupit. Jo? Jako, to je rodné, to je stejný. To je všude. Ale určitě menšina, ne? No to jo, to jo. A on stačil jeden, aby udal. No, proto Pavel byl tak milovaný politik, on měl zpětnou vazbu, což dost těch politiků současných nemá. Každý týden, nebo minimálně jednou za 14 dní, když přijel z Prahy, tak jsme si sedli, já, Pavel, jeho žena a moje žena, a říkali jsme, Pavle, víš, kolik stojí sádlo, máslo, kolik stojí tohle? Takže on vzal vozejk a se svou ženou šli prostě do Tempa nebo někde, nebo do Terna, nebo někde koupit, nakupovat. Zastavovali ho desítky lidí, ale prostě on věděl, jak lidi žijou. A opravdu za ním jako za poslancem přišla nějaká babička, že nemá na uhlí. Vysvětlila mu proč, tak zvedl telefon, někam zavolal a prostě ze své moci jako toho poslance prostě to zařídil, protože věděl, jako, že to není žádná sranda, že jsou ti, kteří se pakujou a ti, kteří na to doplácí. To je pravda. No a proto dodnes, když se zeptáte umělců, který ho pamatují, na Dostála nedají dopustit. Když se zeptáte, kdo byl náš nejmilovanější minister kultury od revoluce, tak většina umělců vám řekne Pavel Dostál. Byl opravdu skromný, že? Byl od fochu, rozuměl svému řemeslu a zůstal normální. Já vždycky říkám, úplně nějaká jasná vizitka je. On byl ministr, myslím, že 7 let dohromady, zemřel teda ve funkci. Nikdy se neodstěhoval z panelákovýho bytu 2+1. Jeho žena, že jo, Hanička, ta tam bydlí doteď. Jeden luxus si dovolil, krásný luxus, kdy věděl od doktorů, že dalších Vánoc se nedožije. Takže někdy 20. prosince naložil ženu a dvě dcery. Na Pražském hradě mu dali místnost s koupelnou, nebo takový malý byteček, kde snad bydlel kdysi Ilja Hurník, nevím. Kde je nejlepší výhled z Hradčan na Prahu. A on tam byl od toho 20. prosince až někdy do 10. ledna. A užili si to, včetně ohňostroje a všeho. No, a věděli, že jsou to jejich poslední vlastně společný Vánoce. A dodnes Hanička říká, Richarde, když zavřu oči, tak to zase všecko vidím. To je krásné. No, tak to jsou věci, které se nedají zažít, které musí přijít sami. No určitě. No. Já bych ráda ještě z jiného soudku. No. Sandro, máš ty svoji nějakou nejoblíbenější historku, která se tobě stala v životě? Já jsem zažila tolik naprosto úžasných právě historek, jako když už jsou z toho dvě knížky. Myslím si, že... ty máš nejraději? Já právě, že mě se to jako mění. Já většinou mám nejraději zrovna tu, kterou píšu. Fakt, že se do toho ponořím, když začnu. Já mám nejradši, když ona, jak poznala paní Pilarovou.
Protože je, to paní je, to Pilarová je. Byla můj velký idol, jo. A když jsem přišel do Prahy dělat typografii, jako než jsem se vrátil do Olomouce, tak jsem chodil na černo do semaforu a viděl jsem, jak zkouší, jak zpívá, že je to prostě už tehdy byla geniální zpěvačka. A pak šel dál čas a ne, hele, máme prostě samozřejmě spoustu výborných zpěvaček, ale řekněme si na rovinu, jenom jedna jediná zpívala před Louis Armstrongem a jako byla 50 nebo 60 let vlastně. Super, na, jako pořád patřila k top, prostě to se. No a tak, jak to bývá, když je někdo špička svého oboru, tak zjistí, že je velice skromný. Ano. A já jsem takhle právě potkala paní Pilarovou, to bylo geniální, to bylo v televizi na chodbě, tam jsou dlouhý ty chodby, teď jsou už od dveře od těch různých kanceláří, šaten a tak. A já jsem vylezla na jedné straně a na druhé straně ona byla malinká Evička, tak se objevila taková malinká postava, hubeňonky, nožičky a koukám a říkám, ježišmarja, paní Pilarová, a teď já k ní mám úplně jako, jo, prostě božskou úctu, tak jsem si říkala, no to je fantastický, to já ji poprosím, jestli ona by se mi nepodepsala, paní Pilarová. A teď jsem se tak jako rozešla proti ní a teď vidím, že ona mě taky zmrčila, tak začala, teď jsme tak obě zrychlovali, teď já už skoro běžela, paní Pilarová už taky a teď na mě začala volat. Já vás znám, vy jste výborná, my vás s manželem sledujeme, vy jste tak zábavná, no to je, nevadilo bych vám, mohla bych se s váma vyfotit? Já říkám, paní Pilarová, si děláte srandu. Ježišmarja, to bych měla já poprosit vás, jestli se s váma můžu vyfotit, vy jste pro mě úplná jako legenda, tohle já vás miluju, tak strašně hezky jsme si pokecali, ona nosila mobil a to, ona měla foťáček malej v kabelce, takže vytáhla ten foťáček, to už bylo vidět, že to už má tak lidsky zmáklý. Vyfotili jsme se, vzala si ode mě e-mail, druhý den mi poslala tu fotku na e-mail, ještě s takovýmhle dopisem, prostě s manželem mi napsali, jak mi strašně fandějí, jak mi přejou, jak mě sledujou, jak jsem bezvadná, šikovná, skvělá kominda, tohle. A to je ono. A vůbec by to ta paní neměla zapotřebí. To byla úplně normální, vůbec si o sobě nemyslela, že je něco speciálního, neuvěřitelný smysl pro humor měla to. Vždycky se mi potrví, že když potkám takto špičky ze svého, fakt jako ty největší esa, většinou se to snoubí prostě s obrovskou pokorou a s lidskostí. A ty to, geniální a to, lidi většinou jsou pokorní. A ono to potom vidíš i na té jejich práci, buď na té roli, nebo na tom repertoáru, který zpívají, tam vidíš tu přidanou hodnotu. To není prostě jenom zpěvák nebo herec, tam vidíš úplně, tam to je prostě velká duše, která sebou nese ještě další jako energii, která je odzbrojující úplně. A to třeba zrovna ta paní Pilarová byla. Nebo ten Mirek, ten jako prostě Mirek Horníček, to byla taková osobnost. No. Ano. Takže to se to pak píše, ty povídky, když máš okom. A prosím vás, úplně na závěr, měli byste nějakou historku pro naše diváky, nějakou společnou rodinnou historku. Takže třeba Vánoce vždycky probíhaly tak, že samozřejmě uklid šílený, že jo, všecko se jako tohle sto. A táta měl za úkol dělat vánoční výzdobu, všude věšet ty andělíčky a to jmelí a tak. A potom dostal do ruky máminu peněženku, kde byly prachy na celý Vánoce. Aha. A bylo, Ryšo, tady máš seznam, co máš nakoupit, tady máš peněženku moji, jeď. A táta se vrátil tak za 2 hodiny, většinou auto narvaný, jak kdyby měla přijít válka, že jo, že máme vždycky všechno, že nakupovat do zásoby a tohle. Nic, dostal takhle seznam, peněženku, odešel, zabouchly se dveře. Asi za minutu slyším ve dveřích klíč, koukám, seznam s nákupem ležel na botníku, samozřejmě, že jo. Teď vidím takhle tu nenápadnou ruku, takhle mezi těma, jenom těma dveřma, jak se snaží zapnout, jako aby nepřišel nikdo na to, že zapomněl ten. Máma to samozřejmě zmerčila, takže přiskočila, chytla to také, otevřela dveře, dala mu to, říká, ty jednou zapomeneš někde i hlavu, ty vole. Tata odjel, nic, my zase uklízíme, mama peče. Za hodinku se otevřou dveře a táta vchází s větou. Evi, já jsem doma zapomněl tu peněženku. A teď máma věděla na 90%, že ji doma nezapomněl. A už jak ho znala, tak už říkala, ježišmarja, kde jí zas? A říkala, no nenechal si doma. A teď nějak zlata, vůbec nenačte, že v tom hlase té ženy už je nějaká pochybnost. Takže si nastupuje, on se rozbíhá vždycky takhle na vidle vyloženě. Jo. Takže bylo, ale jo, nechal, já ji u sebe nemám. Když to nemáš v autě, ne, tak tam už jsem se díval, vesele odpovídal dál, že jo, a bylo vidět, jak máma začíná nabírat, říkala, ta peněženka doma není, Richarde, ne, musí být doma, kde by byla. No tak celá rodina začala hledat peněženku, ta se nenašla samozřejmě, tak se šlo ven, hledalo se v autě, okolo auta, nic,
Takže doma tichá domácnost, máma ta zřvala, že to se všechny peníze na Vánoce, nebudeme mít co jíst na dárky, není tohle stoupně hotová. Tichá domácnost, uběhnou 4 hodiny, venku se setmí, zvoní nám na dveře sestřenice, takhle drží tu peněženku. Ahoj, teto, my jsme, strýda Zdenek, on našel peněženku, není to vaše náhodou? No je, kde jste ji našli? Zdenek ji měl na předním skle auta položenou. Ty všichni čuměli, co je a táta. No jo, už vím. Já jsem odcházel z baráku a byla zavřená brána a jsem nemohl projet, že jo. Tak já jsem tu peněženku odložil na to Zdenkovo auto, na to přední sklo, těm stěračům. Otevřel jsem si tu bránu a než jsem lezl zpátky do toho auta, tak jsem zapomněl, že jsem na tu peněženku dal. Ale nakoupil jsem všechno podle toho seznamu. Všechno, co jsem měl nakoupit. Akorát, když jsem s tím vozíkem šel k té kase, pak jsem tu peněženku neměl. Ale to jsem nevěděl, že jsem ji nechal na to. Já jsem mezi tím zapomněl, že jo. Takže a od té doby nedostával už peněženku do ruky, konečná, už dostával vždycky jenom peníze, ale ty si strkal do své peněženky, říkám, mami, já nevím, jestli to je ale nejlepší cesta. A ta peněženka s váma cestovala celou dobu až tomu obchoďáku, jo? Ne, ta zůstala, položená na předním skle, toho Zdenkovýho auta, ne, on ji neviděl. Ne, to jsem to si nevšim už. Já strašně ztrácím čepice, klobouky, cokoliv na hlavu. Já kdybych měl tu moc, všechno, co jsem měl na hlavě a zapomněl jsem, tak si můžu zařídit klobouček. Ano, tak si můžu zařídit obchodák jako frajer. A teď už si 3x sahám, teď mám krásnou čepici s tím nápisem Beatles. Sandra mi koupila Beatlesáckou kabelku, tohleto. V Londýně, originál. Všechno jsem koupila. Protože já jsem velký Beatlesák, protože jsme s divadlem, právě ze studiem, s Honzou Kanizou a s Pavlem Dostálem byli v roce 66 v Londýně 10 dní, kdy frčel Yesterday a to. A my jsme se zúčastnili opravdu úplně hmatatelně toho, čemu se říkalo Beatlemanie. A od té doby je to ve mně. A přiznám se, že bych jako blbec klečel před Paul McCartneym, podal bych mu ruku a pak bych se týden nebyl. I když je mi skoro 80, protože to považuji za životní zážitek a doufám, že mě přežije, protože si neumím představit, že bych čet, že Paul McCartney zemřel. Teď mu vyšla deska zrovna, má novou desku, je výborná. To je Suchý. Taky si neumím představit, že tady jednou nebude. 1. října bude mít 90 a my se dobře známe s Jitkou Molavcovou, občas k ní chodíme do šatny. Ona říká, oni ho budou muset stejně jednou zastřelit. Nesestřelitelný. No, to je radost. A shodou okolností jedním z celoživotních kamarádů je Emil Viklický, který s ním teď už natočil ze Suchým 2. desku. To je radost. Já to mám takový pocit, jak kdyby byl přes něho pozdrav ode mě. My se samozřejmě se Suchým známe. A já ho mám v takové vážnosti a úctě, že ačkoliv ho znám prostě 50 let, a v poslední době dost, tak bych si nikdy nedovolil mu týkat. To, co mě Horníček nabídl po týdnu, tak prostě to je kníže, básníků, kníže českých krásných věcí. A já ho zadím do takové kategorie, jako je Seifert a podobně. Genius. Je to genius. A kdyby tady nebyl, tak prostě hlavně 40 let, co je otravoval, by komunisti nemohli prskat. Už jenom tím, že napsal kvalitní písničku, je štval. Prostě s tou dokonalostí a ten národ to pochopil. Všimněte si, od Dlaždiče pod univerzního profesora, každý zná Pramínek vlasů, Babetu. Ale hezký bylo nedávno, měl krásný hodinový rozhovor s Šípem. Přímo na jevišti semaforu. A on říká, kolik jste napsal textu? A Suchý říká, nevím, 1400, 1500. A kolik si jich považujete? Asi 40. No, to je prostě hodné, já nevím, GB show, nebo něčeho takového. Prostě. Asi 40 písniček, za ty texty bych dal ruku do ohně. No a lidi si je zpívají. No určitě, jo, no, vy jste je určitě hrál. No ne, já se tím dokonce živím. Teď jsem ho rok nehrál. No protože my jsme ke knížce udělali pořád Hoď se do pogody. A musím říct, že to nás baví úplně nejvíc, že my jsme spolu naposled vystupovali, když mě bylo 9 let, představení Kamarádi, který bylo podle semaforu a režíroval ho Pavel Dostal. A to bylo moje první jako profesionální vystupování na jevišti. My jsme dělali přehrávky v Ostravě a hned nám ho zakázali. Okamžitě, hned po první přehrávka. Pak se to nazvalo nějak jinak
a tvrdili jsme, že je to koncert Karla Gotta v Moskvě a jezdili jsme s tím na černo. Režíroval to Pavel Dostal a výpravu, tedy takové ty věci, jaksi od oblečení a od obrázku, to dělal Honza Kanyza. Honza Kanyza, no. Takže to bylo no a teď jsme vlastně, to je nějakých skoro 40 let na to, tak jsme udělali Hoď se do pogody ke knížce a je to přesně pořad, který tak, jak jste nás tady viděli dneska, tak takhle to funguje. My vyprávíme historky, pokaždý je ten pořad jiný. Vyprávíme historky, čteme povídky z knížky, teď už budeme číst dvou knížek. Ano. Táta hraje na piano, takže zpíváme jednak věci od Ježka, od Voskovce a Vericha, pak samozřejmě Suchýho Šlitra, do toho tátovi šanzony, co psal právě s Pavlíkem Dostálem. A pořad trvá, podle toho, jak se lidi baví, hodinu a půl až dvě hodiny, pak je autogramiáda knížky, takže se ještě kecá u stolu takhle s lidma. Pokaždý je to takhle uvolněný a takhle taková rodinná atmosféra a lidi to milují a tak už se těšíme. Až to zase bude, až budeme moc a my jezdit. Se na vás přijdeme moc rádi podívat. To budeme rádi. Takže zveme diváky na vaše Hoď se do pogody. Ano. A dokud bohužel takhle jsme doma zavřený, tak aspoň máme možnost si přečíst vaši knížku. Teda můžou se prosmát. Můžou se, přesně, můžou se doma hodit do pogody, zhoď se do pogody a nebo můžou být v pogodě, zbuď v pogodě. Tak jo, ano. Moc vám děkuji za krásné povídání, veselé povídání a těším se zase na příště. My si vás znova pozveme, chcete? Alžbětko, moc rádi a my moc děkujeme, že jsi nás pozvala. A já chci poděkovat všem, kteří už jste si pořídili knížku. Píšete mi nádherný zprávy, my vám s tátou za ně moc děkujeme, protože fakt to je takový balzám, když ti někdo napíše, řežu se u vaší knížky na hlas a nemůžu si pomoct. Moc vám děkujeme a smíchem ku zdraví. Ano, přesně ano, tak. Ano, ku zdraví. To je tak. Nejdůležitější. Ano. Měj se krásně a vy taky. Vy taky. Ať, hlavně ať jste zdraví. Tak, všechno ostatní si zařídíme. Přesně tak.